Vítejte přátelé u dalšího videa ze hry Kenshi. Hned na úvod se vám musím omluvit, protože alespoň jedno video už dávno mělo vyjít a měl jsem vlastně předchystané dvě, ale měl jsem menší technické problémy. Pokud chcete přeskočit tyto keci a jít rovnou na gameplay, můžete, dole v popisku bude odkaz, nicméně buďte varováni, že je tam docela velký časový skok. A to z toho důvodu, že jsem natočil 4 hodiny záběru a pak, když jsem šel stříhat, se ozvalo toto. Vítejte přátelé u dalšího dílu ze série Kenshi a tentokrát se nám s trochou štěstí bude dařit lépe než minule, ale moc bych v to nedoufal. Normálně svůj hlas nemám moc rád, ale tohle, přátelé, mirve už. A vám by rvalo jistě taky a to jsem vám přece nemohl udělat, takže jsem z toho byl mírně vydeptaný. Ovšem nechci prostě přeskočit a začít tam, kde jsem přestal, protože by chyběla značná část toho, co se dělo. A tak mi dovolte vás alespoň tak nějak projít tím, co se dělo v těch 4 hodinách. Nebojte se, bude to ve zkratce, bude to v highlightech, co si vzpomenu, jak se podívám na záběry, aby to netrvalo moc dlouho, ale abyste alespoň to nejdůležitější tak nějak věděli a nepřekvapila vás z ničeho nic dvakrát taková bejska. Cože? Spoilers? Žádný takový, bejska je pořád malá. Jak vidíte, je pořád malá. Začalo to vlastně hezky, nenásilně, jenom jsme se léčili z předchozího útoku, když samozřejmě přišel další útok. Protože proč sakra práce ne, že jo? A moji lidé ještě nebyli doléčení a tak jsem zkusil takovou zajímavou taktiku. Myslel jsem si, že to dopadne katastrofálně, ale stoupil jsem si se Šimonem, s Rukou a s Elkanem před bránu. Obsadil jsem torety. A doufal jsem, že oni jakoby tak nějak budou stíhat bránit, zatímco ti mi to reťáci je postřílí. Byla to čistá hypotéza, jo? Jakože nemyslel jsem si, že to dopadne moc dobře, protože jako jsem věděl, že ti tři budou totálně rozsekaní, že jo? Ale doufal jsem, že to třeba vyjde. Nevyšlo. Nevyšlo to zdaleka tak dobře. Jo, jak jsem čekal, rozsekali nás, nicméně se nesoustředili jenom na ty tři venku, ale zároveň útočili do brány, takže se vlastně dostali ven. Jo, teď ano, když na to koukám teď, oni se dokonce probugovali přes bránu, co to je? Dva, myslím, se probugovali nakonec přes bránu, což vlastně tady tomu nějak jako moc dobře nepřispělo, no. Takže jsme padli, zase jsme se museli léčit všichni od začátku. Smůla z předchozí hry evidentně pokračovala i nadále a museli jsme to nějak vyřešit. A tak padlo rozhodnutí, protože Elkan měl zázračně zdravé nohy, tak se vydal na cesty. Tentokrát však ne je rekrutovat, nicméně protože máme hodně peněz, zaplatit si ochranu naší bejsky. Šli jsme za žoldákama a zaplatili si je. A to není všechno. Teď sice budu trošičku předbíhat, ale zaplatili jsme si 4 družiny žoldáků. Myslel jsem si, že to bude trošku overkill, ale chtěl jsem zůstat u 3, ale říkal jsem si, proč ne, máme na ty 4, zrovna jsem byl u nějaké 4. skupiny, tak jsem vzal i 4 žoldácké skupiny mířily do naší bejsky, aby nás chránili a my se konečně mohli postavit na naší nohy, protože útoky byly tak časté, že prostě to nešlo. Ve chvíli, kdy jsem odcházel, tak už jsme věděli vlastně o dalším útoku přicházejícím. A než bych se zase vylečil, tak už by tam byl zase boj, což nebylo úplně to pravé ideální, musíte uznat, že ta situace si žádala nějaké řešení. Naštěstí hra nám dává jisté řešení a naštěstí jsme si nestanovili nějaké pravidlo, které by mi bránilo najmout žoldáky. Alespoň doufám. Zkontrolováno, všechno v pořádku, žádné takové pravidlo tam není. Uf. Docela jsem se lekl, nějak nevím proč, ale řekl jsem si, ty krásy, nebylo tam přece něco? Nebylo. Než však žoldnéři došli domů, dostal se další útok. Ten jsem bohužel nenatočil, protože mi z nějakého důvodu spadl program. A než jsem si toho všiml, tak bylo po boji. Ovšem, je to věc, u které bych rád znal váš názor. Neboť tady se stal ten bug, který jsem si myslel, že opravili. A oni ho, nebo nevím, proč se občas děje. Nicméně už se mi nestal po celý další... co, 3,5 hodiny hraní, po celých dalších 3,5 hodiny hraní už se mi to nestalo. A to, že se nepřátelé zasekli u naší brány, nešli do brány a nechali se postřílet. Tady bych moc rád znal váš názor, protože jako mohl jsem tu bránu otevřít a tím vlastně jej, bug zmizel, že jo, nebo jako zapříčinili bychom to, že ten bug jakoby se nestal.
Ale zároveň jako mi je prostě blbý nepřátelům otevřít bránu, když do ní nejdou. Není to jejich chyba? Já nevím, přátelé. Já nevím, ocením váš názor, pokud si myslíte, že bych měl vždycky chvíli počkat. A pak otevřít bránu, protože by ji celkem za chviličku rozbili, tak mi napište dolů do komentářů. Vlastně pokud si myslíte, že ne, tak poprosím taky. Prostě napište svůj názor. Moc mi tím uděláte radost, protože sám prostě nevím. Následně jsme při svém toulání narazili na Hamuta, velice zajímavý charakter, který chce zničit otroctví a v podstatě měl dost zajímavý rozhovor, my jsme odpovídali tak, že se mu to fakt líbilo, tedy že jsme taky velmi proti otroctví a tak se k nám zadarmo přidal s tím, že jeho žena je jednou z otrokyň a chce způsobit revoluci na tomhle světě, zničit otroctví, to jsme řekli ano, prostě jdem do toho. Jestli se nám to povede nebo ne, je samozřejmě otázka, zatím straglujeme prostě proti nájezdům Holy Nationu, kde máme svoji obranou pozici. Vlastně jako by nestačilo málo a mohli jsme taky všichni vymřít, konec konců už dva naši padli. Vlastně tři naši padli. A byl to velice, velice zajímavý cápek, takže jsem přemýšlel, že pokud nenajdu toho Griffina, tak bychom ho pojmenovali Mordrak. Ovšem, jelikož si Mordrak jmenovitě vyžádal Griffina, tak jsem si říkal, že nejdřív zkusíme najít ho a pak uvidíme. Nicméně tohle se mi velice líbil jako charakter a říkal jsem si, že to by mohla být opravdu velice zajímavá náhrada, protože ten je fakt solidní. V té samé hospodě jsme ještě naverbovali Masaru, což je Hive, a konec konců Hiveu nemáme tolik, takže jsem si říkal, proč ne. A Miu, což je lidská žena, která je neskutečně ochlastaná a je velice zvláštní, že se k nám přidala, přestože jsme jí řekli, že jako jo, klidně, hele, pojď s náma, zaplatíme 3000. Vlastně myslím, že jsme ani neplatili dokonce. Ale nebudeš nikdy chlastat. A ono jako ožrale zrkala, jistě. No tak jako nevadí, zbavili jsme jí alkoholismu velice snadno, kdyby to takhle šlo v reálném životě, proč ne? A tedy i Miu se vydala k nám a tím jsme vlastně v jedné hospodě rozšířili svoji družinu docela hodně. A zároveň to byla třeba, protože jsme přišli o dost lidí a zjistili jsme, že fakt jako potřebujeme víc lidí, protože je tam zatím práce a práce a práce. V druhé hospodě v tomtéž městě jsme navíc konečně, kromě žoudáků, narazili na kostlivce. Kostlivce, přátelé, ano, druhého kostlivce, který se rád přidal do našich řad za 2500, Jürgen. Asi nemusím říkat, jakou jsem z toho měl mega radost, protože jo, trvalo to, ale máme ho konečně, ho máme, je to solidní kostlivec, který prostě bude sedět a střílet, nic víc dělat nebude a to je perfektní. Přesně to, na co ho potřebujeme. Ve Waystationu jsme narazili na Zima a dokonce tam měl ještě parťáka Silvershada. Tedy jsme neváhali a oba jsme je najali a tím jsme, jo, dost vyrovnali počet hajvů v naší družině. Aby se tam Davnik necítil osamělé, že tam je jako mezi cizíma, tak najednou mu měli přijít tři hajvy, tři společníci. Snad to Davnikovi udělá radost, nevím, jestli ještě kouká na tuhle sérii. Davniku, koukáš? Pokud ano, máš zde kámoše? Tedy možná bychom neměli předvíhat, víme, co se stalo s tou slečnou, když se snažila dostat domů. Nicméně tady to bylo relativně v pohodě, rovnou řeknu, předběhnu. No a nastalo velké a dlouhé putování, protože, jak jsme si říkali, ty načítací obrazovky, ty jsou otřesné. bylo to dlouhé, protože vlastně jsem musel překliknout vždycky na někoho, kdo byl pod útokem, zkontrolovat to, poslat ho, navigovat ty, co se zastavili a nešli. Bylo to dlouhé a dostáváme se vlastně k důvodu, proč to byly 4 hodiny záběrů a měly z toho být spíš 2 než 3 videa. Jo, putování. Putování a stavění, ke kterému se dostaneme záhy. Všichni došli víceméně v pohodě, byli párkrát napadení, někdo byl řafnut, ale jako nic zlého se nestalo. A dokonce měli i první boj s pár banditama, nic velkého. Ale jo, zvládli to víc než dobře, takže já jsem byl docela potěšen, že mají tu první zkoušku ohně za sebou. Následně jsme s Elkanem konečně navštívili nějaké Holy Nation města. Ty jsem tak nějak vždycky jako ukázal, jak vypadají, byly to 2 městečka a hledali jsme Griffina po Holy Nationu. Nakonec se nám to podařilo, našli jsme ho hned v druhém městě, ve špatném zubu. Je to pobožný cápek, co si budem? Normálně bychom ho prostě nepřijali,
protože je to fakt docela magor. Nicméně řekl, že měl sen, že pan Okran, myslím, že je to Okran, mu pošle bohatého cestovatele, který mu pomůže najít pravý osud. Takže jsem si říkal, jestli jako překousne, že bude jako se skeletonama, protože jinak je to docela holinej šnovnec, jak vyšitej. Ale na druhou stranu zase věřil, že sám jeho bůh mu poslal nás, že jo? Takže jsem si říkal, proč ne? Teoreticky bychom mu mohli ukázat lepší život, rovnocennější život mezi všema národy, kde ženy mají právo vyslovit svůj názor, jako useknout někomu obě ruky a nohu, viď, lili. A tak jsem ho najal za těch 9000, nehorázná suma, kterou si řekl, ale on, jeho bůh mu řekl, že to bude bohatý cestovatel, tak po nás chtěl takovouhle částku. A samozřejmě jsme ho přejmenovali na Mordraka, který Griffina chtěl. Takže Mordraku, konečně vím, že to trvalo, ale vítej mezi námi. Vítej mezi námi. Doufám, že nás tam nepozabíjíš ve spánku, vzhledem k tomu, jaký máš charakter, ale tak jako nemusel bys, pokud nedostaneš novej sen teda. To by ještě mohl být problém. Mezitím, co se tohle dělo, už všichni naši cestovatelé dorazili, takže jsme jenom rozdělili práce a dali se do přestavby. Tady to trochu zrychlíme, ať vidíte, co se dělo, a ne tak jako skokově. Ale zkrátka zrušili jsme všech, nebo vlastně polovinu naší zdi, protože ve výsledku, pokud oni vždycky budou chodit bránou, tak by mi fakt jedno, jak velká plocha to bude, že jo? Tak jsem si s tím chvilku hrál a udělal jsem fakt velkou bejsku, abych prostě se nemusel bát, že se mi tam něco nevleze. Jako je fakt velká, bylo to trošku overkill, ale nakonec jsem si říkal, proč ne, aspoň to nebudu muset dlouho řešit. Byli jsme teda jako trochu odkrytí tím, co si budem, ale říkal jsem si, že ty 4 žoldnéřské skupiny to prostě musí stačit na obranu, ne? Tedy Mors a Elkan se dali do stavění zdí. Samozřejmě nám nakonec došly building materiály, protože prostě jsem zapomněl, že ty stone procesory jsme stavili základní, protože není elektřina, že jo? Což jsem si uvědomil až později, takže jsem se dal do stavění větrné elektrárny, lépe řečeno velkého místa větrných elektráren, s tím, že oni nepotřebují building materiály, takže jsme vlastně mohli stavět tohle mezi tím, co ostatní pracovali pořád na tom, abychom měli dostatek building materiálu, a my tam nemuseli čekat, že jo, takže jsme stavěli vesele, do toho jsme vždycky postavili nějaký kousek zdi, když zrovna byly building materiály, a mezi tím přišel další útok, kterého jsem se velice bál, protože jsme neměli dostavené zdi. Nicméně, jim to bylo jedno, oni šli před tu hlavní bránu. Pardon, to mě potěšilo, ale byl to sakra velký útok, jakože vidíte, kolik jich bylo. Bylo to hodně nepříjemné. Ale venku byli nějací žoldnéři, tak jsem jim úplně jako nechtěl zavřít bránu, jo. Tak jsem vyběhl ještě s našima dobrýma bojovníkama. Klasika, Elkan, Shimon, Lily, a do toho jsem přidal Mordraka, dal jsem mu tu Fallen Sun, doufám, že to říkám správně. Ale na rovinu říkám, že jsem měl zavřít tu bránu, protože ostatním jsem prostě nezabránil v tom, aby tam vběhli na pomoc ostatním. Takže zase jako dostali někteří pořádně na frak. A myslím si, že s tou zavřenou bránou by to bylo o dost lepší. Ovšem na konci tohoto útoku nám ležel pouze Masaru, nikdo jiný. A byl to první pořádný útok, který jsme konečně vyhráli. Bylo to sice za podpory žoldneřů, to se ho nedalo nic dělat, ale vítězství bylo na naší straně. Konečně jsme prostě nemuseli si jít všichni okamžitě lehnout a zase 3 dny ležet. Vrátili jsme se normálně do práce a bylo jako, to je paráda. Úplně nový pocit, to jsme ještě nezažili. Nakonec jsme si dál stavili a zde se už můžete podívat na ten poslední dostavěný kousek. Paráda, naše velká zeď postavená, obrovské území, které jsme si tím claimli, spousta místa na cokoliv. Společnými silami jsme taky dostavili i tu poslední větrnou elektrárnu a následně přišli na řadu budovy, že jo, protože jako proč nemít budovy, už jsem dlouho nemám budovy, potřebujeme kovárnu, máme spoustu nových lidí, nemám pro ně výbavu, potřebuju vykovat nějaké zbraně, nějaké zbroje, že jo, takže kovárnu.
nějaké místo, kde Mors může v klidu zkoumat nové technologie a zároveň kam uskladníme baterie. A taky jsem si říkal, že by nebyla od věcí jídelna, která, no jakože, abychom si mohli dělat svoje jídlo, to by bylo jako docela v pohodě, teda kuchyň spíš by měla říct, co jídelna. Kuchyň, kde můžeme zpracovávat konec konců tady ty plodiny, které jsme si vysadili. Ovšem zjistil jsem, že to je zase ale spousta a spousta a spousta building materiálu. Úplně neskutečné množství, nějakých myslím 25 na jednu budovu. Tedy jsem udělal další stone kolektor, sakra, jak se tomu nadává, stone mine. A mezi tím na nás přišel další útok. Co jsem nepochopil, no, protože jsem zavřel brány, tentokrát říkám už bez bugů, takže jsme do nich vesele stříleli. Ale přišli naši žoldnéři a prostě tu bránu taky rozbili. Dokonce jsem si teď všiml teda až zpětně u toho, jak tohle přeříkávám, že dělali crime. Oni fakt jako tím, že nám rozbíjeli bránu, dělali crime a my jsme si je zaplatili. Co to sakra bylo? Asi další takový drobný bug, protože pak jako kromě toho, že nejdřív utekli a následně se vrátili, tak už nám jako pomáhali v boji. Pomohli nám zbavit se našich nepřátel, jenom prostě je pozvali dovnitř z nějakého důvodu. Nevím, jestli je tak moc chtěli zničit, že prostě potřebovali zničit i tu naši bránu, aby se k ním dostali. Netuším. Dali jsme to celkem v klidu, až na válečného lídra, který nás prostě mazal, takže jsme se nakonec museli stáhnout se všema a nechat žoldnéře, ať se o něj postarají. Ale byl to teda sakra těžký boj, jakože ten jeden člověk vydá za 10 jiných. Rozhodně nasekal spoustu žoldnéřů, takže už jsem si musel dávat trošku větší pozor, protože polovina žoldnéřů prostě kulhala nebo plandala rukou nebo něco. Což znamená, že další útok nezvládnou tak dobře bránit, že jo? Pak už jsme se dali jenom do udělání těch budov, proto jsem si dal jako takový poslední věc, kterou bych chtěl ukázat na konec videa, abych to ukončil nějak pěkně. A uvědomil jsem si, že mám ty Noobstone procesory. A což vzhledem k tomu, že jsme najednou měli 250 power, jakože prostě spousta elektřiny, tak jako fakt nebyl důvod dělat to manuálně. Takže jsme přestavili tyto stone procesory, což nejenže zrychlilo tu výrobu vlastně building materiálu, ale zároveň to mohlo obsluhovat méně lidí, respektive nakonec je to jeden člověk, co se tomu věnuje a je to rychlejší, než když jsme se tomu věnovali předtím tři. Což je neskutečná úspora, najednou jsme mohli ty lidi, co vlastně dělali jenom na těch kamenech, věnovat něčemu jinému, přidělit na jiné práce, zkrátka nakonec jsem zjistil, že nepotřebuju zdaleka tolik lidí, kolik jsem si myslel, protože stačí upgradeovat samozřejmě naše stroje, že jo? To je docela logický, no. Tedy elektřina nám otevřela brány do nového světa a to nám samozřejmě pomohlo mnohem rychleji dostavět tyto obří a nákladné budovy. To by bylo. Teď už víte tak nějak vše důležité, co se stalo, nejdůležitější opravdu, že jsme si zkrátka zavolali ty mercenaries a našli nové lidi, převážně Mordraka, ještě jednou vítej Mordraku, jsem fakt rád, že tě už máme mezi náma. No a nakonec, že jsme si samozřejmě rozšířili tu baseku, což by byl takový asi největší vizuální skok oproti těm předchozím dílům. Teď už tedy vítejte ve hře přítomné. Moc se omlouvám, že jsem vás nemohl vzít sebou, ale vzhledem k našemu pravidlu nenačítat, tak nějak nemám potřebu ukládat si hru a spolehám jenom na quick save, když se náhodou něco stane, co se týče bugů nebo podobně. A tady jsem fakt neměl žádný save, kam to vrátit 4 hodiny nazpět. Jakože kdybych mohl, tak to hned udělám a už tady máte další díl před pár dny. Ale bohužel to tak vyřešit nešlo, proto ono zdržení a proto jsme si to teď takhle řekli. Jsme nechali Elka nepracovat? Ani nevím. Jo, protože on je vlastně taky docela dobrý v těch ručních pracích a my jsme potřebovali ty stavební materiály, ale teď když už máme dostavěno. Skeletons, the skeletons are coming! Blbec. Elka ne. Snič ho. Z ničeho. Nedbej na to, že je na zemi. Je to blbínek. Počkej, on nemá nohu. Ježiš, Lily. To jsi byla ty, že jo? Jakože ne, že bych měl něco pro ně, ale jako proti mučení mám taky něco. Takže jste se mohli trošku krotit. Aspoň trošku. Tady se všichni najedli. Já jsem zapomněl, já jsem to vypl.
A když jsem tam měl takový bug, že se mi nikdo nechtěl najíst, kruci písek. Dobrý, teď se všichni najedli. Zkontrolujem to. Výborně, opravdu se všichni najedli. Tahle hra má spoustu, ale spoustu bugů, zjišťuju, čím díl jí hraju. Naštěstí na většinu z nich prostě stačí loadnout znovu, což je teda s tou načítací dobou trošku nepříjemný problém. Ale tak je to mnohem lepší, než kdybychom měli bug na celou hru, že jo, co si budem. Mám takový pocit, že jsem ještě na něco chtěl ty building materiály, když jsem nechal Elkana tam u toho stroje. Všem vzhledem k tomu, že si nepamatuju na co, tak to asi nebudeme řešit. A vybavíme si nejspíš nějaké ty budovy, že jo, proč ne? Takže vlastně musíme nějak to zorganizovat zase. Dobře, kdo teď nic nedělá? Zim, pojď obstarávat torety a Miu ty taky. Co tady děláte? Je, ty ho fakt opravuješ? Ještě furt? Teď ti někdo napad tady nahoře, než jsem si toho všiml? No nevadí, tímhle budeme mít turret guard plně obsazenou. Musíme si dávat pozor na ty lidský, aby se fakt chodili krmit. Což vzhledem k tomu, jaký bug jsme teď měli, tak oni nejspíš budou oba vyhladovělí. Není to tak hrozné, dobře, tihle nejsou tak hrozní, protože ti vlastně se k nám přidali nejpozději. Kdežto ti, co tady pracovali už nějakou dobu a ten bug měli, což byli hlavně tady ti nahoře, tak ti na tom byli fakt jako hodně špatně. Pak se můžu divit, že tak bídně bojujeme s nepřáteli, jo, když tady máme vyhladovělé lidi. Přemýšlel jsem a uděláme to ještě jinak. Proč tady nejde dát? No dobře, tak v pohodě, dáme tady. A tady uděláme tedy další dvě torety. A budeme mít neustále 6 toreťáků, protože ti 4 úplně nestačí, nebo jako oni by teoreticky asi stačili, kdybychom měli lepší torety. Jo. Ne, už. Zrovna jdu dělat další torety. Mám ještě vůbec ochranu, ještě jeden den, já nevím, jestli si, já jsem chtěl původně jenom na těch 8 dní, protože chci, abychom si fakt všechno jako zařizovali sami, že jo, včetně obrany, ale nevím, jestli si teda nepůjdu sehnat ještě další, protože tohle je 7 dní pryč a ještě furt to není tak dobré, jak bych si představoval. A už do nás jdou, dáme Elkanovi blok, já věřím, že Elkan to přežije, Elkan je stardy, docela k ničemu bojovník, ale má jako nejlepší staty do obrany a když mu dáme blok, tak má obří bonus. Tak by tady mohl trošičku ubránit tu bránu, ale oni útočí tak jak tak. Au, ale to reťáci střílí dobře, střílí hodně dobře. Mors opravuje, to by mohlo nějak vyjít. Oni ale Elkana probugujou, co? Ne, oni se probugujou. To je strašné, tady ty bugy. A Elkan leží. To bylo hodně rychlý, na to, že jsme to neměli zrychlený. Jako já vím, že jich je hodně, ale jako pardon. Takže když blokoval, tak měl plus 33, chápu to správně. No prostě měl obří obranu. Tak, co teda Elkan způsobil, jo? Dal nám dost času na to, aby si lehl jeden? Dívám se správně. Jeden, že? Nic moc, tady se někdo probugoval, ale pokud to není war leader, tak by to mělo být v pohodě. Jo, akorát vy všichni si dejte beka. A nechte převážně bojovat mercenaries, jo, já vám věřím, ale mercenaries jsou za to placení a jsou dost dobří. Toreťáci se snaží střílet, jak jen můžou. Akorát oni mají hrozný rezisty, co to je? Nice, dobře. A už je to, brána je v prčicích. Hej, on mě tady normálně ošetřoval přes bránu, no to je jiný hrdina. Hej, ty seš dobrý cápek, jak se jmenuješ? A prej committing crime? Tady seš u nás. A nešel jsi teď do brány, teď sléčil. Jo, to je kapitán, no bodejď. Kapitán nás tady tyjo kryje. Teda co kryje, léčí přes bránu, easy.
No a teď už je to obří mela samozřejmě, kde nejspíš budeme teletama dostávat i my, protože tady Friendly Fire existuje docela ve velkém. Akorát to jsem teda úplně jako nechtěl, jenže ta brána vydrží hrozně málo. Ale zatím kromě Elkana nikdo neleží, takže jako docela dobré. A tady taková masa lidí prostě. Hotovo. Byli poraženi. Nice. Dobře, dobře. Mors to opravuje, to je v pohodě. Elkan to bude dopracovat, to je taky v pohodě. Sice mu to teď asi bude trvat třikrát tak díl, ale se nedá nic dělat. A máme to, 600. No a jdeme vybavit kuchyň. Možná všechny domy, ne vlastně všechny domy ani nemůžem, ale kuchyň je potřeba ve velkém. Protože nám dochází jídlo a já nechci chodit kupovat nějak jako navíc jídlo. Ježíš, ale možná budu muset, to je mnohem míň, než jsem si myslel. Tady je kuchyňská linka, tak to bude asi to pravé ořechové, doufám. Tak, jak to funguje? To potřebuje vodu a green fruit. OK, to by neměl být vůbec problém. Jediné, co tak někoho musíme přiřadit. Kdo nic nedělá? Kurci písek je vlastně někdo, kdo nic nedělá, když teď máme 4 toreťáky a jednoho ležáka. Tady všichni robí. Fumin robí. Já mám snad málo lidí, to je neskutečný. Kolik jsme jich teď najali? A to je trošičku nepříjemné. A to budu potřebovat 2 toreťáky navíc, jo? OK. Asi počkáme na Masaru. A Masaru necháme, aby vařil. Došlo jídlo. Došlo jídlo? To je problém. Masaru, prober se. Co? Kdo? Teď se ho nikdo nedotk. Jako mu jen tak upadla noha. Blbínek. Tak a ne, nemáš co dělat, pojď ho vyřešit, prosím tě. Pri unprovoked. Pri unprovoked. No tak to je k smíchu. Co ty tady nadáváš? Wicked Blacknet Woman. Hele, jako jestli ho takhle dorasovala Lily, což bych se nedivil, tak se ani nedivím, že nadává na ženský. Jedinej Holy Nation, komu to odpustíme, tady ten borec. Tak, pojď Masaru. Já vím, tvoje břicho je ještě docela brutálně zničený, ale... Hele, je to tvrdý svět, potřebujeme vařit. Všechny práce si zrušíš. Nejdůležitější pro tebe teď vařit. Tak, půjdeš vařit nebo co uděláš? Vezmeš si vodu. No, vzal si oboje. Nice. Cože? Proč tu jste? Proč útočíte? O co vám jde? Elkana Mors to jdou opravovat a... Počkej, my do nich nestřílíme? Oni jsou červení? Dobře, čas zjistit, jak máme střílet unprovoked, teda jakože prostě preventivně, protože to je docela blbé. Zatím to asi udělám ručně teda. Stihli to rozbít, ale vypadalo to docela dobře. Když jsem mohl aspoň na chvíli obsadit ty další 2 torety, to bychom možná fakt zvládli už sami bez pomoci mercenaries. Nicméně takhle je to opět boj, nebo ne, co se děje? Proč neútočili, pro Bůh? Teda jakože zas tak mi to nevadí, já už jdou, jasně, oni byli nějak pobaglí. No a Kane, ty máš taky tu čestu ještě dodělanou, já nechci, aby si zase ležel. Chtít můžu, co? Myslím, že tohle nebude dobré. Taková masa lidí, ale to je neskutečný, jak jsou tady teď ty řežby. Dobré. Jako tak toreťáci se trénujou, že jo? Teď máme vlastně 2, ne vlastně 3. Co to nedělali vůbec dlouho, takže ještě nejsou tak dobří. Kostlivci na to mají talent, takže ten se bude učit rychleji, mnohem, mnohem rychleji než ti 2 ostatní. Ale jak budou vytrénovaní, tak si myslím, že to bude jako hodně dobrý. Nikdo neleží, super. To není dobrý, všichni mají hlad a ono se uvaří jedno jídlo za nějakou dobu.
Než v tom bude dobrý, tak to chvíli potrvá. Což znamená, že budeme muset jít koupit jídlo. Všichni mají hlad. Koupili jsme hromady jídla. Proč přišel jediný člověk? Neříkej mi, že už... Kdo se probugoval? A ne, ten tady byl asi někde odpadlej mezi nama a šel rovnou po to reťácích. Zmetek jeden. Každopádně to už fakt stihl vyrábět jídlo, že přišel jenom jeden člověk. Jsem to podcenil. Jeho schopnost výroby jídla, teda vaření, by se asi dalo říct. Skoro to tak vypadá. OK. To jsme teda udělali opravdu hodně, hodně velkou budovu. Na tak malou kuchyňku, která evidentně zatím bohatě stačí. Nebudeme se stěžovat, půjdeme zařídit ostatní barážky, dokud můžem, že jo? Měl bych se možná vydat po dalších rekrutech, protože asi fakt budu potřebovat jako víc rekrutů, no. Ale nějak se mi nechce znovu vydávat na cesty a ty načítací obrazovky, ach jo. Pojďme se chviličku starat ještě o bejsku, zatím jsme si to tady vystavili fakt krásně, ale ty budovy jako tam nic není, že jo. Takže crafting. Houby. Tady bude Tech and Research Bench. Noise. Takže nějak takhle poprosím. Samozřejmě to chce nějaký světla, že jo. Nepotřebujeme, aby na něj foukalo, nebude u kovárny nebo takhle, takže asi stačí takový nějaký ceiling. Později tady budou ty baterie, ale na ty, jak si myslím, nemám ty, že jo, battery bank. Electrical components, 4. Nope, na to nemáme. To potřebuje 25 iron plateů, no tak s Elkanem pošefujeme, on by si zase vzal jen dvě. Teda dva iron platey. Jo, zároveň, jo, počkat, musíme nejdřív. První co? Vždycky, uděláme potom a pak na to zapomenem. No jasně. Jak mám udělat, aby utočili? Protože jako ve chvíli, kdy mi začnou ničit bránu a oni se prostě jenom s těma kušema tam jako tak na ně dívají a nechají je ničit bránu, tak to je fakt dost nepříjemný. Tady, protože proč to dát to nastavení? Musel jsem si to najít na internetu samozřejmě. Shoot first, ask later. Bohužel, nedá se nic dělat, toto je asi jediná možnost, jak to zařídit. Aha, a tady dáme, jasně, heal allies, help allies, rescue allies. Všecko zaškrtnout. Předpokládám, že teď bychom s tím tedy neměli mít problém, že by měli začít střílet, když někdo začne mlátit do bejsky nebo takhle. Doufám. krásně osvicuje. Tak a máme to Morsi, ty tam dej svoji zbývající research materiál, ať ti furt nezavazí. Kam můžeme teď něco udělat? V podstatě ne. Potřebujeme Unshine Science Book na ty lepší torety, což je teda trošičku maliér, abych přiznal barvu. OK, dobře. Zatím to necháme takto. Zde koutek kovárny. Přidáme nějaké to světlo. A to bude prozatím naše kovárna, máme tady spoustu uložního místa. Těžké zbroje a lehké zbroje si myslím, že víceméně budou to hlavní, co budeme dělat ze zbrojí, takže tady asi není potřeba přidávat zatím nějaké, i když ty kroužky asi. Dobře, ještě postavíme kroužky. Tak a tohle by tedy mělo zatím stačit, co se týče našich požadavků ohledně zbraní a zbrojí. Vyprchává smlouva. S jedním alespoň. Kam půjdou, když je zavřená brána? Zajímavé. Zatím nevidím, že by se tady někdo shukoval před branou, že by chtěli odejít. Předpokládám, že když bych ji otevřel. Tady, job finish, time to go. Tak počkej, teď to potřebujeme zavřít a zkusit, co budou dělat. Bez tak nám budou rozbíjet bránu, jo, oni jsou. Ježiš. Teď tady ležel Bůh ví jak dlouho, zničte ho. Tak, tohle jsou ti žoldnéři, kteří chcou odejít, předpokládám. Ale s ním jde mluvit, schválně. A jde si ho znovu najmout, přímo tady na místě. Zajímavé, jdem do toho, nebo ne?
Banditi by neměli být problém pro to reťáky, protože oni nejsou tak dobře chránění jak paladinové a podobně. Akorát bychom se museli trefovat, no. Jo, to damage je mnohem větší, mnohem méně toho kryjou. To je docela krása, akorát i tak to trvá dost dlouho, potřebujeme lepší torety, no. Jako ve chvíli, kdy pak obyčejní banditi budou padat na jednu ránu od torety, bude krása. Ježíš, tak ten je, že, tak ten to schytal, ty kráso. Oh, tak tohle už nezničí bránu, to pochybuju jako. Dobré. Máme tady lidi na odchodu, minimálně s jednou skupinou jde mluvit, aby se protáhl kontrakt. Mezitím se nám víceméně dostavila veškerá, nebo veškerý vnitřek kovárny. Aha, oni to fakt stihli. Já se tam věnoval mercenaries a oni to fakt stihli. Takže tady máme všechno připraveno, to je krása. Ještě bych se potřeboval podívat na crafting těch elektronik materiálů a podobně. Ale tady to pro dnešek ukončíme a budu moc rád, když mi řeknete, co si myslíte o těch mercenaries. Teda za prvé o tom bugu, jak jsme se bavili. A za druhé protáhneme smlouvu ještě o dalších 8 dní, další 4 skupinky dejme tomu. Nebo už chcete prostě jet solo a zvládnout to v úvozovkách. Každopádně vám budu velmi vděčný za jakýkoliv názor ohledně těchto dvou věcí. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost, přeji krásný den a snad se velmi brzy shledáme zase u dalšího videa.